Ahoj z Bibiku, chtěli bychom vám představit tento kočárek, je to Emaljunga Sento Pro. Je to outdoorový kočárek, který se vyznačuje hlavně svými koženkovými prvky, kde u korbičky máme nastavení k šeltu. Další prvek, který zde je, je odvětrávání hluboké korby. A také nezapomínají na bezpečnost, kde je tedy reflexní pruh na korbě, aby každá maminka byla vidět. Dále při sklopení máme zde elegantní zipy a velmi prostornou korbu, která je samozřejmě odvětratelná. Konstrukce bych vypíchla hlavně to, že má nastavení madla jak vysouváním, tak kloubem. Konstrukce je odpružená. Kočárek je dostupný ve dvou variantách, buď to je to s těmito koly, anebo je dostupný i s většími zadními i předními koly. Korbička lze snadno sundat a snadno můžeme nacvaknout sportovní sezení. Sportovní sezení má velkou střížku, která je i odvětratelná. I zde se nacházejí reflexní prvky. Sportovní verze se dá dát do úplného lehu a pásy, které máme, jsou již řešeny magnetem. Sportovní verzi můžeme dát po i proti směru jízdy. A jednoduché nastavení nožiček. A můžeme se složit konstrukci. Kočárek Emaljunga Sento Pro bychom určitě doporučili rodičům, kteří jsou aktivní a schání kočárek do terénu. Je to kočárek velmi dobře odpružený, se super kolečky a je lehký díky své hliníkové konstrukci.